do Kralup poprvé zavítal díky Církvi bratrské Lego projekt. Tento dobrovolnický projekt, během kterého děti staví městečko z Lega, se pravidelně koná na různých místech Česka a Slovenska od roku 2010. Cílem je určitě stavění městečka, zabavit děti, ale taky ukázat jim na důležitý životní principy pomocí biblických příběhů. Hlavní snahou organizátorů tak je, aby akce, která probíhá hravou formou, přinesla dětem i něco navíc. Aby se děti naučily mezi sebou spolupracovat, vzájemně se respektovat a aby trávili čas smysluplně. Během prvního kralupského ročníku se jich do stavění zapojilo téměř 100. Často i společně s rodiči. Za 3 dny děti postavili originální městečko z Lega, a to na ploše 8x3,5 metru. K dispozici k tomu měli nejen 210 stavebnic s návodem, ale i velké množství volných kostek, aby mohli tvořit podle své fantazie. Aktuálně sbírka váží dohromady kolem 0,5 tuny a další kostky stále přibývají. My máme půjčený od Církve bratrské v České republice, která je zase získala z Německa, to už je spoustu let zpátky a od té doby vlastně do té sbírky kostičkové už přispěla spousta lidí. Postupně se dokupují stavebnice ze zdrojů, buď to dobrovolných příspěvků, nebo třeba právě z peněz třeba z Církve bratrské. No. Protože je projekt putovní, děti se při něm také učí, že věci, které přinesou radost jim, mohou podobně posloužit i někomu dalšímu. Mně se líbilo, jak jsme stavěli Lego a pomáhali jsme si. Že si můžu postavit vlastně, co chci, buď to podle návodu nebo podle hlavy. Asi to, že si můžeme pomáhat, že třeba a můžeme si jakoby i takhle hrát. Mně se líbí, že když se ty všechny stavby spojí, tak to vypadá strašně hezky. A co si z dnešního dne budeš pamatovat? Jeden dům rodinej, který jsme stavili společně ještě s někým, protože nám dal hodně práce a je moc hezký. Mně se asi líbilo, jak jsme tam měli křesťanský slovíčka a jak jsme stavili. Že jsem si tady hrál s kamarádama. Nejvíc, jak jsme stavili. Líbilo se mi, že mi táta pomáhal stavět. V dalších letech by organizátoři samotný Lego projekt v Kralupech rádi opakovali. Chceme na to navázat i setkáními v menším rozsahu, kde si děti společně budou zase stavět Lego, protože očividně je to baví, když společně můžou něco vytvářet. Nejbližší podobné setkání proběhne již 13. května v prostorách Církve bratrské v ulici S.K. Neumanna v době od 16 do 19 hodin. Protože je Lego projekt čistě dobrovolnická akce, která je pro děti zdarma, neobejde se bez podpory nejen Církve bratrské, ale i dalších partnerů. Chtěla bych poděkovat městu, že nám přispělo na tento krásný sál, protože my sami máme malou modlitebničku, do které by se to nevešlo, takže děkujeme za finanční podporu městu.